zklamání z politiky zažíval v té době, co jsem do ní vešel. Jo, kdyby 110 km vyletěl, natrefil zeď a jediné, co bylo, au, vole. Ahoj všem, vítáme vás u pilotního dílu podcastu Očima Tomáše Goláně. Já jsem Lukáš Pavlica. Petra Šlářová a tohle je náš host Tomáš Goláň. V dnešním díle se podíváme na svět očima Tomáše. Je to člověk, který je úspěšný nejen v oblasti podnikání v oboru daní, ale taky jako senátor v politice. Rád tráví čas se synem na motokárách, s manželkou dlouhé večery u sklenky vína a hraje florbal. Tome, mám tady první otázku. Co si myslíš o nově zvolených senátorech? Tak já jsem analyzoval ty výsledky voleb a ono to zásadním způsobem nějaké složení senátu nezmění, protože pořád náš klub ODS za TOP 09 bude mít nejvíc senátorů. Co si myslím o nových senátorech, to ukáže čas. Ono minule byla zvolena paní Hamplová, všichni se chytali za hlavu, nicméně ten jeden člověk, to byl ten důvod, proč jsem vstupoval do velkého klubu, vlastně v podstatě dění v senátu neovlivní, takže si tam máme dneska pana Šlachtu a někdo ho považuje za nebezpečnou osobu, tak v senátu prostě ta jedna jediná osoba tu činnost, tu filozofii a to, jakým způsobem fungujeme, vlastně žádným způsobem nezmění. Senát je často vnímán jako pojistka demokracie. Měl jsi někdy pocit, že tvé rozhodnutí skutečně ovlivní směr celé republiky? Tak takováhle vlastně filozofie fungovala hodně za covidu, protože jsme se snažili omezovat některá opatření, které vydávala tehdy státní správa, ministerstvo, formou třeba podání na ústavní soud a ve dvou mých podáních jsme dokonce byli úspěšní, co se týkalo vyhlášení nouzového stavu a hlavně uzavření provozoven. Takže tehdy jsme využili i jiné části než té zákonodárné, to znamená té možnosti se obracet na ústavní soud a tam mi to dávalo smysl. Taky mi to dávalo smysl, že jako zákonodárci jsme během té smršti, která skutečně legislativní smršť probíhala v době covidové pandemie, tak jsme měnili spoustu zákonů vlastně ku prospěchu občanům. Tam jsme viděli, že opravdu Senát je pojistka a i ty největší chyby, co přicházely ze sněmovny, jsme odstraňovali a sněmovna často na ně přistoupila, na ty naše změny, na ty pozměňovací návrhy. Tome, existuje na světě člověk, se kterým nejsi ochotný diskutovat? Tak nejsem ochotný diskutovat sám se sebou. To se blbě diskutuje, protože bych argumentačně sám sebe ubil a sám sebe bych argumentačně popřel. Takže to je asi osoba, s kterou nejsem ochoten diskutovat, jak jsem ochoten diskutovat s kýmkoliv. Protože i člověk, který může mít názory naprosto odlišné od těch mých, může mít úplně jiné hodnoty, než mám já, tak mě může něčím obohatit. A nebo můžu obohatit já jej. Já jsem zažil situaci, kdy jsem byl na jednom školení, kde bylo 50 lidí, kteří byli přesvědčeni, že vlastně musí být naštvaní na všechno, že mají tu právo být naštvaní, že vlastně všechno je tady úplně špatně. A 1,5 hodiny mi trvalo, než mi začali poslouchat. A po té 1,5 hodiny vlastně začali vnímat, co jim říkám, protože tu 1,5 hodiny brali jako moji nějakou snahu jim sebrat vlastní názor. Akorát si někdy musíme uvědomit, jestli náhodou to, co považujeme za vlastní názor, není to, co jsme převzali z médií a co nám někdo vnutil. A já jsem velmi trpělivě a hezky a někdy jsem dostával od těch lidí opravdu naloženo jak třeba zvýšeným hlasem, tak určitými prostě, řekněme, nepěknými formulacemi vět. Přesto všechno jsem to vydržel a po té 1,5 hodiny jsem zjistil, že má cenu diskutovat s každým. A potom jsme skončili a ti lidé za mnou chodili a říkali, vy jste vlastně úplně jiný politik než ostatní, on s náma umí mluvit, on s náma umí diskutovat. Tady je na to těžká odpověď, protože kdo má 1,5 hodiny na to, aby někoho přesvědčoval k tomu, aby ho vůbec začal poslouchat. A když si vezmeme, jak fungují sociální sítě, všechno je krátce, rychlé, každý vás odsoudí, prostě vám nadá. Třeba jenom protože jste ODS, tak vám prostě nadá. A já bych si s tím člověkem rád popovídal, ale on vlastně potom, když mu odpovíte, on nemá ani zájem, on nechce vůbec nic slyšet, protože stigmata se dneska tvoří jednoduše. ODS jsou zloději, jsou to darebáci, podvodníci, tak dáme ODS na čelo člověku a tím pádem je vlastně vyřazený z diskuze. Takže ta otázka je vlastně úplně naopak. Zda jsou lidé, kteří jsou schopni se mnou o něčem diskutovat. Já jsem schopný diskutovat s každým. Kdy jsi naposledy zažil zklamání z politiky?
zklamání z politiky zažíval v té době, co jsem do ní vešel. Ale zklamání vychází z očekávání, takže člověk nemůže mít prostě nějaká přehnaná očekávání, protože všechno v politice funguje tak, že musí fungovat nějaké politické dohody a musí fungovat nějaká politická interakce. Takže ono to neznamená, že tak, jak já si to řeknu, tak to bude. Nezastírám, že určité zklamání jsem zažil při posledních volbách. My jsme do toho dali spoustu energie, spoustu nápadů a nepodařilo se nám lidi přesvědčit, aby k těm volbám přišli a to považuji za věc, kterou prostě já můžu kritizovat třeba na té naší kampani. Mohlo být pro mě zklamáním, když lidé třeba z naší strany to kritizují, kteří neudělali pro to vůbec nic, nepomohli, naopak to brzdili a jak myslím tady z Zlínského regionu určité oblasti a určité město nebudu je jmenovat a ti potom kritizovali jako jediní a ostatní děkovali. Tam je to zklamání z těch lidí, z té politiky, protože, jak jsem řekl, já můžu kritizovat tu kampaň, protože já jsem pro to udělal maximum, já jsem do toho sehnal nejvíce peněz a já můžu říct ano, takhle se musíme chovat příště, musíme to změnit, ale když někdo nic nedělá, tak přece nemá právo kritizovat. Takže určité zklamání tady bylo a spíš z těch lidí, než z té politiky. A co tě tehdy podrželo, abys nestratil víru v tom, co děláš? To je takové to, co si říkám, a vždycky si vzpomínám na Churchilla, kolikrát ho srazili na zem a kolikrát se zvedl a kam to nakonec dotáhla. Vlastně všechny jeho myšlenky a všechny jeho vize se vždycky nakonec splnily. A vždycky si říkám, tak ono to sluníčko pořád za tím mrakem je a ten mrak jednou zmizí. Není to jednoduché, člověka to demotivuje, ale člověk nemůže brečet. Nejhorší je prostě brečet a stěžovat si na to, co udělali ostatní. Já si spíš myslím, že vždycky se z toho musím poučit, první to musím vydýchat. A pak se z toho musím poučit a když se z toho poučím, tak jdu dál a jinak. A drží mě ta síla a ta víra v to, že to dělám dobře. A když tu víru mám, tak vždycky jdu dál, nic mi nezlomí. Když se tomu vlastně vrátíme k tomu tématu těch krajských voleb, tak jsme vlastně hodně řešili vylidňování Zlínského kraje, což převážně vlastně u mladých lidí. Máš nebo znáš nějaké dlouhodobé řešení na to, jak udržet vlastně ty mladé lidi tady, primárně třeba absolventy Univerzity Tomáše Bati? Tak ta dlouhodobá řešení jsme prezentovali v našem programu, vlastně v předchozích videích. Ten základ je vytvořit jim tady prostor pro budoucnost, pro bydlení, pro vlastní růst, to znamená osobní růst, odborný růst, no a samozřejmě vytvořit taky zábavu. A na to jsme měli spoustu věcí v programu, bohužel teďka se to asi těžko bude realizovat, když jsme v opozici. Na druhou stranu já, i když jsem v opozici, tak jako senátor budu na tom pracovat dál a projekty, které jsme začali třeba i s Tajvanem, tak určitě nehodím za hlavu jenom proto, že jsem v opozici. To jako by bylo ode mě hloupé. No a vlastně za tu dobu tvého působení, tak co všechno se ti podařilo prosadit? Nebo na co jsi nejvíc pyšný? Tak v rámci působení jako v Senátu, tak jsem pyšný na to, že pro Zlínský kraj se mi podařilo tady sehnat i zahraniční redaktory, kteří se podívali na naše krásné pustevny, na Zlín, na Luhačovice, aby to propagovali v zahraničí. Ta myšlenka pořád jede dál, je otázkou dál, jak ji prosadíme. To můžu i bez toho, aniž by byl krajský radní. Co se mi podařilo, tak sehnat zájemce na investice do průmyslové zóny Holešov. Tam jsou 2 zájemci z Tajvanu, otázka, jak to dopadne, budeme schánit další. To jsou věci, které skutečně si myslím, že mi dávají smysl a tu budoucnost nám můžou přinést. Co tě naposledy skutečně dojalo nebo ti přineslo hluboký pocit štěstí? Bylo to něco, co jsi nečekal, že tě tak ovlivní? Naposledy mě dojalo, a to jsem opravdu jako musel jít ven, když jsem viděl svého syna, jak po 6 měsících ježdění na motokáře začíná jezdit uprostřed pole s dětmi, které to jezdí třeba od 6 do 8 let. A říkal jsem si, to je neskutečné. Jako to je samozřejmě, je to určitá pýcha, že jste na to dítě pyšný, ale musí tam být obrovská pokora, aby člověk jako neusnul na vavřínech, aby pokračoval dál. A to jsem vlastně zažil minulou sobotu, kdy jsme byli na stylingu v Třinci, měl se poslední závod mistrovství Slovenské republiky Moravského poháru a ten neskutečný pokrok. A on byl navíc po nemoci, on týden ležel, ty motokáry jsou neskutečně
náročné fyzicky a on nám z té motokáry a ještě se dusil kašlem, dávali jsme mu různé paralelní gripy a přesto všechno prostě do toho sedl a jel. A když tam byla taková jedna veselá příhoda, kterou jsem sdílel, kdy ve 110 km vyletěl, natrefil zeď a jediné, co bylo, au vole. A prostě zase jsme to spravili a jel dál a vůbec nad tím nepřemýšlel. Jo. To je vidět, jak ten kluk je na to nastavený. Jo. A prostě to, jako to viděl na tom Instagramu, tak si musel říkat, že to není možné. Jo. Jasné, sedl do toho hned. Vůbec nepřemýšlel nad tím, jestli jako byla nějaká havárka nebo nebyla. Přemýšlel nad tím, že chce vítězit, že chce trénovat, že chce fungovat dál. A syna si k tomu vedl, nebo se k tomu dostal On se k tomu vedl sám od malička. Jako, když to zjednoduším, tak když jsme byli na 3D ultrazvuku, když jsme se šli podívat, jestli to bude třetí syn, nebo jestli to bude dcera, tak on už držel skutečně v té děloze ten volant. Že? A když se narodil, tak od té doby, co začal chodit a mluvit, tak se zajímá jenom o auta. A vůbec jsme nevěděli, vždycky chtěl nějaký motorsport a nevěděli jsme, jak se k tomu dostat. A pak jsme se náhodou dostali na Stirling v Třinci a zjistili jsme, že je tam závodní dráha, opravdu jako světových parametrů, že je tam možnost závodit, tak jsme loni na podzim si půjčili párkrát tu závodní motokáru a když jsem viděl, že mu to šlo, tak jsme se v březnu rozhodli, že do toho půjdeme a on dneska už jezdí třeba líp než některé děti, které jezdí v těch 14 už rok, nebo třeba víc. Takže to je to, co mi jako úplně nejvíc dojalo, že se do toho takovým způsobem pustil. Tome, teď mám tady jednu otázku z řad Mladé ODS. Tímto zdravíme Štěpana Slováka. Čau Štěpáne. Byl bys pro, aby v kraji byla elitní fakulta pro žáky gymnázií pro preferované obory, třeba jako všeobecné lékařství, práva nebo ekonomie? Tak všeobecné lékařství je nesmysl, to se nám nepodaří, protože lékařská fakulta poslední vznikla na univerzitě v Ostravě, měla 15 let obrovské problémy, takže všeobecné lékařství si vůbec nemyslím, že bychom takový obor dokázali nikde jinde ještě v republice otevřít. Ty další, všecko je to vždycky otázka akreditací a ty získáte jenom na kvalitní vyučující, takže to je vždycky ta základní brzda toho rozvoje třeba těch oborů na dalších univerzitách, protože prostě nemáte ty vyučící a když nemáte ty vyučící, dostanete akreditace. Tak já bych byl proto, aby to byly všechny ty obory, co tady jmenuješ, ale to není jednoduché. A spíš je to nereálné. Pokud by to někdo sliboval, tak si myslím, že je to víc populismus než realismus. Do vypršení mandátu v Senátu ti zbývají ještě 2 roky. Plánuješ pak znovu kandidovat? Tato otázka je pro mě vždycky těžká, protože musí člověk skloubit rodinu, senát a firmu, ale vždycky přijde nějaký impuls, který mě vede k tomu, jmenuje to byla cesta na Tchaj-wan, která mi otevřela dveře do všech korporací tchajwanských, do všech politických špiček tchajwanských a díky tomu jsem mohl tady tomu našemu státu malému přinášet užitek i v tom, že jsem nejenom dobře reprezentoval v zahraničí, ale že jsem skutečně ty vztahy se snažil dostat do České republiky a později je transformovat i do Zlínského kraje a využít těch kontaktů. Senát je pro mě opravdu srdcová záležitost. Být předsedou ústavně-právního výboru je pro mě obrovská čest, pokora. Je tam poměrně složité složení toho senátu, ale složité složení, krásné složení větné, že? Ale je tam opravdu složité složení toho ústavně-právního výboru, ale já mám rád výzvy a pro mě je to velká výzva a chtěl bych ústavně-právní výbor vést nejenom v následujících 2 letech, ale třeba i v dalších volebních obdobích, pokud se mi podaří mandát obhájit. Ale to je všechno na občanech a je to na tom, jak lidé dokážou třeba i oddělit tu politickou značku od té osobnosti. Když si podíváš zpátky na své mladší já, jaké sny nebo ambice jsi měl, které se naplnily a jaké zůstaly nenaplněné? Tak já jsem v 5 letech, kdy si prohlásil, že budu prezidentem, tak v podstatě už část těch ambicí jsem naplnil, ale ta ambice nepokračuje dál být prezidentem. Mě baví ta práce, co dělám, já jsem vděčný za to, že můžu být senátorem, být předsedou ústavně-právního výboru, to už jsem vlastně říkal u minulé otázky a to je pro mě něco, co mě třeba může dovést i do výkonné moci. Dostat se do vlády je pro mě snem a měnit věci, protože výkonná moc má opravdu úplně jiné možnosti než ta zákonodárná.
Na druhou stranu v té zákonodárné moci jsem rád, že jsem byl u těch nejdůležitějších třeba daňových zákonů, u tvorby jako u daňového řádu a za to vlastně děkuju osudu a vůbec i samozřejmě voličům, že mě dostali do Senátu. Tome, proč jsi vlastně nechtěl stavět novou nemocnici ve Zlíně? Tak to téma já vůbec nemám rád, protože to byla věc, která byla součástí minulých voleb. Byl jsem překvapený, že se objevila ještě i v těchto volbách. Ale ono to nebylo vůbec ekonomicky udržitelné. Je to srovnáváno s nemocnicí v Banské Bystrici, ale tam to je univerzitní nemocnice. A je to projekt, který je řízený státem, financovaný státem. Tady stát na to nechtěl dát ani korunu. Nebyla by to fakultní nemocnice, takže by ta nová nemocnice, byť by byla sebe krásnější, nepřinesla nový personál nebo nepřitáhla nový personál, protože dneska i supermoderní pracoviště ve fakultních nemocnicích mají personální problémy. A to jsou nemocnice, které jsou opravdu vybavené jinak, než by byla i ta naše nová špičková krajská nemocnice. Takže ten projekt nebyl šťastný od začátku a že nebyl šťastný, tak ukázaly minulé volby do kraje a ukázali tentokrát volby, protože v podstatě za tou novou nemocnicí stala jediná strana a to bylo KDU-ČSL. Všechny ostatní strany napříč politickým spektrem byly proti tomu. Jak si myslíš, že bychom mohli dosáhnout vyšší volební účasti ve volbách do Senátu, zejména u mladých lidí? Tady já na to nemám co odpovědět. Ať se každý podívá na moje minulé volby. Já jsem měl ve volbách do Senátu v prvním kole 43% účast. Krajské volby měly 41%. Dneska měly krajské volby, nebo letos měly krajské volby 33%. Tehdy měli 41,15, 43,1 byla účast volební ke mně do Senátu. Takže to je jako velmi slušná účast. Ve druhém kole to bylo kolem 17-18%. Tady se musí každý vlastně podívat na to, co to je to druhé kolo. Tam vypadnou kandidáti, kteří byli oblíbení těch, co přišli k prvnímu kolu, tak nejdou ke druhému kolu, protože už tam nemají toho, kdo je zajímal. Takže tam přijdou jenom ti, kteří podporují ty dva kandidáty, kteří zbyli. A proč je třeba 18% v tom druhém kole? Tak z toho důvodu, co jsem řekl. A za druhé to je proto, že lidé nevnímají tu volbu do Senátu jako tak stěžejní, jako třeba prezidentskou volbu. Protože ten prezident nevýkonná moc a ten má samozřejmě taky určité pravomoce. A může ten život více ovlivňovat, než lidé si myslí, že může ovlivňovat Senát. Ale vy jste tady řekli už na začátku, je to pojistka demokracie a myslím si, že je to velmi důležitá ústavní instituce. Ale z mého pohledu je to výzva do příštích senátních voleb, abych opět dokázal mobilizovat lidi, aby jich tam přišlo 43%. Jo. A to je to důležité. Jo. Takže já bych tu otázku nebral k té minulé účasti a spíš té budoucí. Jo. A to se musíme zamyslet my, jak těm lidem vysvětlit, jak je Senát důležitý. Protože se nám ve volbách nepodařilo vysvětlit, jak je důležitý kraj. Na druhou stranu dneska se vedou úvahy opravdu o tom, jestli potřebujeme vůbec 14 krajů. Jestli díky tomu, že jich je více, než bylo v minulosti 8, jestli zbytečně nemáme více té samosprávy, než bychom potřebovali. Bavíme se o tom, zda nezdružovat obce, co se týká úředníků, nikoli v politické reprezentace. To znamená, aby si sdíleli úředníky a sdíleli si pracovníky. To jsou, si myslím, to jsou debaty na místě, jak zeštíhlit stát a v tom okamžiku třeba i ty kraje zaniknou. A vzniknou okresy, které jsou blíže lidem. Podívejme se na náš Zlínský kraj, to je slepenec bývalého Severomoravského kraje části, což je okres Vsetín, a Jihomoravského kraje, což jsou okresy Kroměříž, Zlín a Uherské Hradiště. Ono to filozoficky nikdy spolu nesplynulo. Takže i tohle může být důvod, proč nedokážeme lidi přesvědčit, aby měli k krajským volbám. A lidé ani nevědí vlastně, co ten kraj dělá. Lidé ani nevědí, že má zajišťovat integrovanou dopravu, vlastně dopravní obslužnost, že zřizuje střední školy, že má vliv na to, které střední školy budou zřízené a které nikoliv. Ale pro ty lidi to pořád jako trošku vzdálené. Pro ně je mnohem blížší ta obec, to město, to znamená ta radnice, ten obecní úřad nebo ten magistrát, než jako nějaký krajský úřad. A to jsme se vyzkoušeli, ale jako jestli budeme tady prostě tvrdit, že 33% účasti je dostatečná, není. Takže musíme fakt vysvětlovat příště lidé v příštích krajských volbách,
že je to důležitá součást toho veřejného života, aby ti lidé přišli. A to samé musíme v senátních volbách. A když jsem tady dostal tu otázku, jestli budu kandidovat do Senátu, tak už mám takovou vizi, že do toho komunální politiky, které jsem vůbec nezačínal a neprošel jsem tím takovým klasickým vývojem, bych měli přijít mladí lidé, kterým velmi rád budu radit, ale měli bychom opravdu provést generační výměnu, jak na těch postech na radnici, tak na těch postech na kraji, aby ti mladí lidé, musím říct jednu věc, že podařilo se ANO třeba tady získat Jiřího Korce, gymnastu, člověka vzdělaného a takovým způsobem, jak vlastně pracovalo ANO tady na magistrátu, tak si myslím, že bychom měli pracovat i my ostatní strany, tím nemyslím jenom ODS. Teď se bavím vůbec o té celkové škále a té kultuře těch zastupitelů nových, protože ti mladí by se od nás mohli něco naučit, ale mohli by toho udělat mnohem více než my. A taky by mohli přitáhnout ty mladé k těm volbám, aby si mladí uvědomili, protože k těm krajským volbám téměř nikdo z mládeže nepřišel, protože to je pro ně prostě opravdu jako science fiction, ten kraj jim nic nedává. Když navážu vlastně na tu otázku toho kraje, tak spoustu lidí kritizuje přístupnost Zlína. Jo, třeba já, když jsem z Rožnova pod Radhoštěm, tak já to mám vlastně blíž do Ostravy než do Zlína. Co si o tom myslíš a jaké je řešení toho problému? Tak to je pravda, ale to nevyřeší kraj, protože kraj má na starosti silnice 2. třídy a 3. třídy. To může vyřešit jenom ředitelství silnic a dálnic a tohle vyřešit v brzké době, pokud někdo slíbí, tak opět je populista, nikoli realista. To se v brzké době nedá žádným způsobem rychle vyřešit. Tady se řešíme vůbec napojení aspoň Rožnova a Valmézu na dálniční síť, to je to nejdůležitější. Napojení Zlína a okolních vlastně dalších okresů, třeba z Hradiště na dálniční síť, to se řeší. A to propojení mezi sebou, to je opravdu to nejdůležitější pro ten kraj, aby vzájemně mohly tady fungovat i podnikatelské subjekty, ale to kraj nevyřeší. Že? A to není ani vůbec v dohledné době, třeba v dohledné době, myslím 4 roky, řešitelné. Důležité je, aby se aspoň napojili na celostátní síť ty města, které jmenuješ Valmez, Rožnov a podobně. A to je to, co říkáš, jako máš to blíž do Olomouce, já rychleji dojedu do Brna, než do Rožnova. Že? To je úplně stejné srovnání. Jo? To kromě říct, že to mám 12 minut díky dálnici, že je to jiné okresní město. Na Vsetín to mám poměrně rychle, ale pak víme už cesta Vsetín Valmez je tragédie, když se začíná ta 4proudovka posunovat. Vlastně už se zahájila stavba směrem na Bystřičku. Jo. To jsou první ty nejdůležitější kroky, aby se aspoň ty 2 města propojily. Když to říkáš, tak aspoň ten Valmez, aby se propojil prostě se Vsetínem. Jo. A pak propojíme Vsetín se Zlínem. To jsou věci, které jsou důležité, ale nevidím jako v dohledné době jako by reálné, že by vznikly. A vůbec, znovu opakuju, kraj v tomhle nemá žádnou kompetenci, ale může lobovat u ředitelství silnic a dálnic a u ministra dopravy proto, aby se ty projekty nějakým způsobem začaly zpracovávat a třeba vykupovat pozemky, to může. Co bys řekl, že tě nejvíc charakterizuje jako člověka mimo práci a politiku? Mimo práci a politiku tak emoce. Lidé si myslí, že když jsem daňový poradce, tak funguji čistě racionálně a že všechno mám spočítané a to vůbec není pravda. Jako já jsem docela věřící člověk, takže věřím něco, co prostě mi nějak dává tu sílu, věřím v nějaké energie, ale ne nějak slepě. Ale prostě jsem přes emoce. Jako to znamená, že když mi něco udělá radost, tak se raduju. Když něco neudělá radost, tak jsem smutný. A taky vy víte, když mě znáte další dobu, že mám spoustu energie, takže dokážu spoustu lidí přesvědčit, tu energii předat, motivovat a nějakým způsobem i ty lidi vést. Ale to mluvím o životě, protože i v normálním životě člověk rád vede lidi k dobrým věcem. Jak budeme ve florbalu, ve fotbale, když vedu SK Louky, tak si myslím, že ty emoce a spíš ten tah na branku, jako ta chuť prostě něco dělat, něco změnit a hlavně ta chuť mít dobrou náladu, to je pro mě úplně to nejdůležitější. Tak díky Tome za super odpovědi, myslím, že byly vyčerpávající, ale naši diváci budou určitě spokojení. Pejďte za super otázky a vám, naši diváci, za váš čas a doufám, že se potkáme při dalším díle našeho podcastu Očima Tomáše Goláně.
Já jsem rád, že jste mě pozvali a doufám, že když otázku je vyčerpávající, že jsem nevyčerpal vás a že jsem nevyčerpal diváky, tak sám jsem nevyčerpal, takže určitě se uvidíme v dalším podcastu. Mějte se hezky.